Co byste řekli na tohle? Mám je přímo z Kuby. Absolutní pohádka. Dáte si? Zkusila bych to, ale možná někdy jindy. Já velmi rád, Martin, velmi rád. Tak super. Ale měli bychom kvůli tomu jít ven. A nechceš se přidat aspoň na pokec ani? Přijdu, ale nejdřív uklidím aspoň nádobí. Jasně.